čau! Já jsem Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska tady máme další vlog, tentokrát už 17. A dneska to bude trošku šílenější, protože Dominiku, dám ti megafon a můžeš vysvětlit, o co půjde? Jde o tohle. My propojíme tohle Lamborghini tímhle kabelážem na PlayStation 4, který na nás čeká v kufru. Přesně tak. Přesně tak. Musíme to zapojit, takže máme tady sebou kabely, PlayStation, všechno. Dokonce nám Dave přinesl i speciální software CDčko, je to favorit software, je to software pro PlayStation 4 Edition, takže to znamená, že to zapojíme do PlayStationu, všechno to propojíme a bude to fungovat. Takže my budeme moje auto ovládat DualShockem. A vůbec ničeho se nebojíme. My s tím totiž pojedeme do města a budeme dělat takový speciální challenge. Takže těšíte se na to? Určitě. Já jo, takže jdeme na to! Jinak lidi, pokud mě náhodou ještě neodbíráte, tak na začátek vám Dave řekne, co máte udělat. Dát tlačítko odběru. Přesně tak, klikněte na něj a vedle ještě na tlačítko čeho? Zvonečku. Přesně tak, takže si i zacinkejte. Tak jo lidi, jsme připraveni, už jsme u auta a jdeme to montovat, takže Domčo si teda řekl, že tady se do toho bude hrát asi nejvíc, on tomu totiž nejvíc rozumí, takže to pojďme otevřít. On tady s kamarádem z veselky vlastně jsme dělali spolu. Tak už se to zapojovali, ale na jiném autě, ne? Jo, zkoušeli jsme to na Felici, šlo to nádherně. Jo, hele, tak tady je přívod ze základní desky, té Felicie, teda favoritu, spletu si to. Který to vlastně tady vede přes tuhle cívku, vlastně přímo do alternátorů. A tam vlastně nastává ten háček, že my to musíme trošku rozebrat a pak to tam připoje to UTPčko. A snad to pojede, no. Lidi, zjistili jsme, že tohle je práce asi tak na hodinu, takže sem asi spíš hodíme timelapse a jdeme zapojovat. Tak jo, tak mi ho dej. Ježišmarja. Ty krása. No, tak to je docela slušně poškrábaný lidi, naše CDčko. Tak, jdeme to sem hodit, takže já to sem mandám. Tak, dobrý. Je to v tom, takže jdeme na to. Jdeme to vyzkoušet, kámo, jdeme. Super. Já se na to normálně těším. Máme tady ovladače, kdo bude řídit teda? Kdo zkusíme nastartovat? Já to zkusím. Dobře, tak jo, zavřeme kapotu. Počkej, ještě to nezapínej. Tak jo lidi, jsme připravený, auto je zapojený a jdeme ho nastartovat. Takže Dave tady má ovladač a X-kem se startuje. Zapínám. Tak jo, pojď, můžeš. Takže pojďme to odstartovat. 3, 2, 1, teď! No tak to se... Lidi, to je neuvěřitelný, já jsem normálně překvapený, jak je možné, že to takhle funguje. My jsme to fakt úplně správně zapojili, takže hoši, upřímně ze začátku jsem tomu dával tak 50%, takže jsem fakt strašně moc rád. A podívejte se, všechno je připravený, sice se nám tady válí trošku kabely, ale to doufám nevadí. A jdeme to zapojit, takže napadl mě takový nápad, že já si sednu hned vedle, tady řidiče, ty to budeš ovládat a pojedeme, někdo bude držet kameru, zvládnete to? Zvládneme to. Super. Lidi, já jsem připravený, je tady strašný horko, ale úplně se netěším, já nevím, co budeš dělat. Dave, snaž se, opravdu je úplně dobře. Jsi připravený? Jsme připravený, můžeme to spustit. Taky lidi, jdeme na to. Jsi připraven? Já jsem připravený. Tak jdeme na to. Ty jo, už to cítím, jak jedeš. Ale už to jede. Ty kráso, kamo, do hajzlu. Brzdě. Toč! Musíš zatáčet! Asi špatně zaplní kabely. Sakra. Ono to nechce zatáčet vůbec. Ukáž, zatoč. Když to točí. To je divný. To zatáčí ale. Asi to jelo moc rychle, nebo já nevím. No tak já nevím taky. Musíš, tak to zkusíme, tak zkus couvat. Tak jo lidi, Dave jede na zpátek, takže Dave, jsi připravený, pojď, couvej. Jede na zpátek. Tak, jedeme na zpátek. Wow, počkej. Teď ti to chcíplo. Chcíplo to. Myslím, že dobrý. Já myslím taky, můžeme, tak jedeme do města. Já nevím, já se docela bojím. Já to uřídím. Jo? Cítíš se na to? Cítím. Tak jo lidi, už jsme připraveni. Jsme tady v autě. Já se docela bojím, tohle je moje jízda. Je to docela masakr, když vedle sebe nikoho nemáte. Fakt je to ošklivý pocit. Takže doufám, že to ten David bude ovládat dobře. A doufám, že jsou připravený. Můžeme. Já si vím, že můžeme, tak jo.
Čekám na ně. A už se to rozjíždí, výborně. Tak a je tam trošku uberem plyn a pomalu bude to dobrý, bude to dobrý. Tak. Tak. Teď můžem trošku zrychlit. Zatoč. Zatáčím doprava. Teď přednost, přednost. Přednost, přednost, zastavit. Nic nejde, tak můžem jet. Výborně. Ty kráso. Tady musíme fakt opatrně, protože tady je obytná zóna a nemůžeme si dovolit žádný chyby. To je kouka. Vidíte to? Jako to musí koukat. Bože. Když... Lidi, tak tohle je mazec. To si děláš srandu. Jsi radši pomalej. Ty tam děláte letala. Vy jste vlastně! Tam nic nevidíme, co? Ale vidíme. Lidi, tohle je moc! Já bojím, abych nepřijel do proti směru, nebo co? Já se bojím toho, že to nevědeš a půjdeš souvat. Ty krásno. Jeď, na kůl tomu. Ty krásno, tak musíme přidat trošku, ale... Tak jo lidi, takže jsme asi úplně na konci, já jsem rád, že jsme konečně takhle zastavili a že můžu vylézt a můžu vystoupit a můžu být konečně už v klidu. Od teďka to jdu vyndat, všechen ten PlayStation jdu to vyndat, odmontovat, protože rád pojedu a zase sám. Tak jo, já doufám, že se uvidíme o další videa a kluci, na co lidi nesmí zapomenout kliknout. Tlačítko odběru, protože zase hoří, uhasne ho. Přesně tak, klikněte na tlačítko odběru, ať ho uhasíte a vedle mají kliknout. Na co? Na. Tlačítko s vanečkou, přesně tak, takže nebojte, klikněte a doufám, že se uvidíme zítra. Mějte se hezky a čau! Cože? Ty ještě nemáš Fyziho merch? Staň se součástí velké Fyzikru, tím, že koukneš do popisku na můj shop a koupíš to nejstylovější oblečení. A hned potom klikni na tlačítko odběru a vedle na tlačítko s vanečkou, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau!